kytička. To si dám do prdele. Ale Pando, nebuď takový zlý. Tady to je krásná. Tu ti dám do prdele. Krásná je. Hej, Ty píčo. podívej se na to. Jo, dívej. Pando, klidně. Ježišimaria. Ty vole. A teď jsem asi v prdeli, nebo nevím. Kde seš, ty vole? Já nevím. Ty seš? Já nevím, do piči. Kde seš? Nevím. Ty debile. Ahoj, to jsem já, mořská kočička. Ty vole, mořská kočka. A mám tě. Já. Co je, ty píčo? Kam jdeš? Kam jdeš? Ty zmrze jeden. Asi ty kytičky budou zdravé. Hej, Krytku, A už tě zachci. co to je? Ty píčo, ti to bude. To tě sežeru. To je kočka. Jdu do prdele. Hej, kam jdeš? Jdu do Ještě jsem tě prdele. nedal na pánev. Jdu do prdele. Půjdeš na zmatanu. Jdu do prdele. Ty nebyle. Jdu do prdele. Co budu dělat? Já nevím, asi spadne. Já tam na ně vylezu a pak to sežeru. Ty nebilej, co na mě skáčeš? Já nevím. Musíme dát to líp. Ty vole, se mám jako král. Tak, co jí dáme? Co jí dáme? Dáme jí tady ten rum. Jo, to je dobrý nápad. Jak tady to máš? Jo. Tak. Tak, dá mi to, ne. Ne. Je, Nemůžeš to, tohle. sorry, Ukáž. to bylo omylem. Teplota v pohodě. Jo, chutná to dobře, možná si to nechám. Debile. To má být pro toho kocoura. Jo, promiň. Tady máš. Ty vole, Co chutná? nechci něco, já chci taky. Není mi nic. To píče. Na to se ty nikdo neptal, kurva. Jo, brdele. Ty nebyle. Proč si to vychlastal? Měl Jo. jsi se nechat i mě. Ne. Hej. Běžte do prdele. Já si jdu lehnout. Jo, takže spáneček pro zmrdy, no teda, ty vole. Já se šlapl na hovno. No tak jdi do prdele. A nebo víš co? Jdu stávat. A jdu se vysrat. Jo, to je dobrý nápad. Ale nebudeš je tady kurva strát. Takže rozuměl jsi, jestli mě tady nasereš, tak tě zabiju. Tak. Mám lepidlo. Jo, tak to není lepidlo, to je fix. To jsi prdeli. Kokote. Jo. Jdi do prdele. Ty černá sračko. Dáme jí tady míčka. Dáme tady moje sperma. No. To bude velice chutné. Jo. Tak. Jak se cítíš? Nechvíli, kurva. Vypadáš skvěle. Vypadám jako kokot. Fuj. No. Jsem v prdeli. Je to úplně v prdeli, Pando. Je to úplně v prdeli. Ta kočka si zase usala. Sorry, to jsem byl já, to nebyla ta kočka. Počkej, co? To jsi byl zase ty. Jo. Musíme jít do prdele. Musíme něco. Jo, já vím. Jdeme. Jsem nikdy slyšel. Musíme něco udělat. Ta kočka je smrtelně nemocná. Je Takže- celá černobílá. Cože jsi říkal, zopakoval bys to, prosím. Je černá. Já A taky. je nemocná. Já taky ty nebyla. Je nemocná, je černobílá a musíme ji zničit do posledního. Co jsi říkal, ty neslyšel. Já tě jdu zničit. A stromeček. Jo. To je hezký. Co to je, pičo? Čau, tekucí. Ty pičo, to je hustý. Letím do prdele. Co to je? Já nevím. Tak to je v píči. No tak to jsme prdeli. Půjdeme tam. Ne, jdeme do píče. Dobře. Tak, mám tady tu barvu. Tak, a teďka Jdeme malovat. jdeme malovat. Tak. Nabarvíme toto. Sorry, to jsem toto. si bral. Ty kreténe. Toto. Tak
kočka furt grká. Já nemůžu za to. Krtku, a ty jsi měl zase sračku. Ne, neměl. Nevíš, že jsi se po sobě hajzl. Pomoz mi to otlačit, vole. Ne, jdi do prdele. Ne, neber mi to. Ne, nebarvím to. Tak, tady máš ty barvu. Tak. Musím si nabarvit toto. Tak, tady, pak tady. Chutné. Skvělý. Vypadá to tady hrozně. Musíme ještě si obarvit. Fuj, ty prase. No, je to pro tu kočku, vole. Tak Co? jdi do brdele. Musíme se zbavit všech černobílých. Aha, Nazdar. Jsme tady. Co se děje? Jdeme na oslavu? Jo, jdete na mojeho kocoura. Ale musíte být všichni černobílí. Doufám, že si konečně po sobě uklidil hajzl. Ne, Minule, ne. když jsme tam byli, tak jsi měl sračku. Ne, neuklidil jsem ho. tak to jděte třeba do prdele. Ale musíte být černobílí. Vidíš to? Já to tady vidím. No ale, ty debile. No, Kluci, jdeme do prdele asi. no, tak Já jdu do prdele. To je píči. Můžu nabarvit. Nigger. Jsem růžová stripterka. Tak, kocoure. Mám tu pínu. Tak, Vypadá to tady hrozně. ty vole. Zdar. Oj. Nigger. Tak. A já jsem tak. Narodil se Kristus. To je To je přece oslava. tvoje oslava, kreténe. Jsem černá stripterka. Cože? Teď už jsem černá stripterka. Ty vole. Míro, sednu ti do To je úplně v klína. prdeli. Já ji musím sadnout do Ale já klína. jsem dneska pila zlobivá. No. Zlobivá holka, to já jsem. Rebuj tam. Slíko se, když nezaplatíš. Jo. Protože proč? Protože musíme zpívat. Přesně tak. Souhlasím. Jo. Jsem nadržený humenik. Jo. Jsem nadržený humenik. Kdo tady sklepe na dveře? Dobrý den, vidíš, zpívajíš. Mami. To je na piču. Ty vole, ty můj malej smrade. Nech moje oko. A co jsem ti říkala chodit k cizím lidem? Ale to bylo omylem, prosím tě. Bylo to úplně v prdeli. No ty jsi ale úplnej hovno. Ty píčku, to je v prdeli. A co jako? Aspoň jsem si to užil a vyžral jsem jim polovinu ledničky. Jo. Jsem nadržená stripterka, jsem černý krtek. Já jsem panda. Do vasu. Nigger. Tak teď tě zbarvím. Nigger. Ne. To jsou srdečka, kurva. A já. My jsme všichni bílí. A ty jsi černý. Jo. Jsem bílá stripterka. Poloviče růžová. A teďka si jdeme zatancovat. Taky jsem hodně nadržená, protože mě krtek pocel. Jenom se nutím. Tak se měj, ty perde. Zapomněl jsem tě sežrat. No. Měj se dobře, ty píču. Já mám alergii na kočky. Ti do prdele, příště se sežeru. Jo. A já si tě dám na pánev. Jo. Smažím tě na řízek. Jděte do piče, už vás nikdy nechci vidět. Jo. No a ty kroužku, to staneš přes prdel, protože když chci se bydem. Promiň, Krtku, to jsem zase byl já. Ty jsi ho nebyl. Ne, ty vole. Krtku, neboj. Tu ruku ti amputuju a pak už sežeru. Jo. A sežeru i celýho tebe. Přijde zrovna, ty bys to nevčel. A ty chceš zahlat upíra. Jo, česnek, ten ubírá.